Milé pletařky a háčkařky, dnes bych vám ráda představila takový svůj projekt, který jsem tady začala. Jedná se o svetřík. Ten svetřík je takový zajímavě barevný. Pletu ho v kombinaci vroubku a v kombinaci hladkého žerzeje. Je takový kombinovaný, tedy barevně, tím chci říct, no i materiálově vlastně, protože já ho pletu ze dvou materiálů a to je 100%, respektive toto není 100% kašmír, to je 85% kašmír a 15% nylon. Tuhle tu přízi prodáváme, je velmi tedy tenká, to znamená, není úplně pro každého, kdo chce plést krajky, tak samozřejmě tomu se hodí, ale jinak se jí zákaznice celkem děsí, ale není to vůbec potřeba, protože buď se dá plést dvojtě nebo trojtě, jak vás učím při technice Navaho, a nebo se dá splétat s jinou přízí a tvoří právě takovýto zajímavý úplet. Já vám to ukážu takhle zblízka. Je to opravdu barevně velmi krásné. A já jsem ten kašmír, který je samozřejmě jemný, tak je potřeba ho zase zkombinovat s nějakým kvalitním jemným materiálem. Tak já jsem si tady našla takovéto klubičko, které je od Chopel Wolle. Je to Edition 6. Je to příze, která má 300 metrů na 50 gramů, to znamená, je to 600 metrů na 100 gramů a tato kašmírová je 1200 metrů na 100 gramů. Toto je jednonitka a tahle ta Chopel Wolle je dvounitka. Vidíte, že barevně skládá se ze dvou nití, to znamená vlastně dvou nití této síly. To znamená, že takto máme vlastně tři nitě stejné síly. Edition 6 je 100% merino a je to 100% merino z Patagonie, to znamená opravdu jemná, nádherná příze, nejvyšší kvality, krásně zpracovaná a krásně barevná a já ji právě kombinuji s tím kašmírem. Ten úplet je takový středně silný, bude velmi hřejivý díky tomu, že ten kašmír je samozřejmě velmi hřejivý, stejně tak jako i když merino, údajně kašmír je až 8x hřejivější než merino, takže mně vznikne sice tenký, ale velmi, velmi hřejivý svetřík. Tak, já tady teď ještě, tady jsem začala plést vroubek kombinovaný s hladkým žerzem, ale proč vám chci uplést kousek tady toho ukázat? To proto, že se mi teď stala, že jak jsem přenášela tu přízi, tak jsem si ji utrhla. Teď já vám ukážu, jak elegantně navázat, aniž by vám tam vzniknul uzlík, protože samozřejmě při jakémkoliv uzlování příze může vzniknout suk nebo uzel, který vám potom úplně vždycky podle zákonu svinstva vylézá na povrch, zásadně na tu lícovou řadu, kterou vy samozřejmě chcete mít krásnou, tak tam vám pořád prolézá ten pitomý suk, který vy si tedy zauzlujete a proto já vám teď ukážu, jak postupovat, když chcete navázat takto přetrženou přízi nebo pokud vám příze dojde a začínáte další klubko, tak jak budete postupovat. Tak já se k tomu jenom tady tedy propracuju, k tomu konci, který se mě utrhl, nebo možná, abych zbytečně dlouho nežvanila, tak si to zkrátím a tak. Tohle je ta růžová. Teď jsem si tady udělala moc pěknou věc. Doufám, že se z toho nějak vymotám. To je tak, když se chci vždycky rychle něco a pak to takhle dopadne. Trvá to dvakrát tak dlouho. A ještě si to taky můžu celé pokazit. Tak, nic, dobře, to dopadlo. Tak, tady máme tedy tu základní barevnou. Tady tedy se nám to přetrhlo, takže udělám ještě pár takto ok. Nechám si ten cancourek kousek povylezlý, nebo kousek si ho nechám, abych ho potom ještě mohla použít, tady tenhle ten růžový. Ten si tady takto dám a vezmu si ten konec nový, který chci začít plést.
takto jednoduše si to pouze přidržím mezi prsty a teď budu plést vždycky jedno oko upletu. Tady tohle to můžu nechat tady tak viset. Přidržu to prstem, aby mě to nevyklouzlo, ale jenom chviličku, pak už to nebude potřeba. A teď vezmu vždycky tuhle tu přízi, tu z toho původního cancorku a tak to ji protočím. Upletu oko a zase ji takto protočím. Je to trošičku jako náročné. Ty prsty se nám tam můžou motat, ale to si zvyknete. Po každém oku vezmu a takto ji obtočím kolem té, s kterou pletu. Upletu oko, protočím. Takto to udělám minimálně u 10 následujících ok. Čímž dojde k tomu, že si ten koneček zapletu vlastně do toho upletu a on tam nebude ani z jedné strany vůbec vidět. Tady tuhle tu přízi nechám potom viset takhle na té rubové straně a můžu ji potom ještě možná zapošít z té rubové strany nebo ji opatrně odstřihnout. To už potom záleží na vás. Tak a teď já se otočím a vrátím se zpátky, abych vám ukázala, že stejným způsobem zapletu i ten druhý cancourek, ten, který jsme vlastně použili z toho nového. Ten nový, jakoby ne ten původní, ale ten nový. Já se omlouvám, že se trošičku mám tendenci neustále z toho středu přesouvat takto na jeden nebo na druhý kraj, protože když natáčím, tak držák toho mobilu je přesně uprostřed a to je přesně místo, kam já vlastně tím pádem nevidím. To znamená, já pletu a nevidím, co pletu a pořád mám tím pádem tendenci uhýbat z toho středu, protože když to mám tady, kam byste to potřebovali mít umístěno vy, tak zas pro změnu nevidím já. Takže tak pozor na to, teď jak jste viděli, tak chlupy skočky, tak je potřeba neustále dávat pozor, abych tu přízi vždy, pokud splétám více přízi dohromady, tak abych vždy vzala obě vlákna. To znamená jak to jednobarevné, tak to barevné. Tak, kde mám ten cancourek? Tady mám jeden a tady mám potom ten druhý, ten, s kterým jsme teď znovu jakoby začali, to je ten nový. Tak, já se k němu přesunu. A budeme ho protáčet podobným způsobem. Samozřejmě barevné kombinace můžete zvolit jakékoliv, buď můžete splétat dvě jednobarevné příze, nebo třeba udělat potom takový tón v tónu, použít světle růžovou, třeba tmavorůžovou. Tak, tady je ten původní konec, který jsme zaplétali ze zadu, takže ten si zase takto podržíme a budeme plést ta oka až k tomu druhému konečku, který je tady a teď budeme zase protáčet, vezmeme si ho a tímto způsobem protočíme, upleteme oko a protočíme, zase upleteme oko a takto, jak říkám, optimálně tak 10krát, když to uděláme, aby se nemohlo stát, kdybychom to třeba udělali jenom 3krát, 4krát, a měli nějakou klouzavější přízi, například s velkým podílem umělého vlákna, tak by se mohlo stát, že to protočení nám potom při nošení vyklouzne a mohlo by se to začít třeba i párat. Tak, já myslím, že už je to dostatečně, už to mám dost krátké, měla jsem si tam nechat trošku, je lepší si tam nechat delší ten cancourek. Tak a já si to teď takhle protáhnu dozadu,
na rubovou stranu a můžu pokračovat v pletení. A oba ty konečky potom buď můžu takhle zakrátit třeba centimetřík, anebo i pokud mám ten další cancourek, tak ještě to tady můžu vzadu zapošít, aby to skutečně rozhodně nevyklouzlo. Na té lícové straně to potom nebude vůbec vidět a elegantně jsme vlastně si navázali, aniž by nám tam vznikl hrbol z toho uzlíku, aniž by nám ten uzlík, který potom vylezal ven a dělal nám, vlastně jsme vůbec uzlování nepoužili. Tak. Já to mám tady odděleno těmi značitky, protože pletu vlastně v takových blocích. Střídám hladký žerzej, střídám s vroubkem. Budou to takové bloky, kdy ten svetr vlastně potom z dálky, tím, že bude mít i jinou strukturu, tak bude, ty bloky budou dělat takový vlastně samostatný vzorek. I když je to velmi, velmi jednoduché pletení, tak to bude velmi potom efektní. Vidíte, že splétání té jednobarevné růžové kašmírové příze s tou více barevnou přízí firmy Schoepelwolle tvoří opravdu velmi zajímavý úplet. Já se na ten svetřík moc těším. Dělám si takový širší, bude kratší, bude mít napojené rukávy, které budou poměrně úzké, budou to spadené pravděpodobně. Asi nebudu vyplétat průrámky, i když kdo ví, já celkem vždycky vymýšlím za chodu, takže se uvidí. Tohle jsem vám tedy ještě jednou představila přízi kašmírovou a jak ji používat, v jaké kombinaci se dá. Neděste se určitě tady té tenkosti. Buď ji můžete plést formou nebo metodou navaho trojtě, nebo můžete vzít dva kóny a plést i dvojtě, anebo použít klidně jinou přízi, například tady přízi firmy Schoepelwolle Edition 6, která odpovídá vlastně dvojnásobku síly tady téhleté příze a vznikne nám takovýto velmi příjemný, akorát tlustý svetřík, takový kousek nemoc tlustý, ale přitom velmi, velmi hřejivý a měkoučký, především měkoučký na omak. Nemusíte se bát toho, že by se příze vytahovala, protože byť tahleta je 100% merino a tedy nemá v sobě umělé vlákno, které by to tvarově podrželo, tak tahleta příze s kašmírem z 85% kašmíru obsahuje 15% nylonu, který je dostatečně pružný. Vidíte, že ta pružnost je krásná. A ten svetřík ale bude držet stále tento tvar, nebude se vytahovat ani vlastní vahou, ani do délky, ani do šířky, protože troška umělého vlákna v přírodních přízích je určitě právě ku prospěchu věci. Barevně si s tím můžete vyhrát, protože firma Schoepelwolle vyrábí tuhle přízi v mnoha odstínech, stejně jako tuto přízi kašmírovou též dodáváme v mnoha odstínech, takže kombinací je nepřeberné množství. S touhletou přízi by šlo například splétat zelenou, nebo fialovou, nebo i žlutou. Pokaždé by to mělo trošičku jiný efekt. A možná, kdyby se i tenhle ten kon potom vystřídal a zachovala se tato stejná příze, možná to udělám, možná použiju fialovou, tuhle tu máme. Takže doví, jak ten svetřík vlastně nakonec bude barevný, ale určitě bude pěkný. Takže se těším na vás v dalších videích. Určitě se dívejte. Všechny příze, jehlice, háčky i návody najdete na www.katrinsola.cz. Tady nahoře v těch ičkách můžete vždycky rozkliknout a tam uvidíte související videa a nebo ještě taky dole potom, když si rozkliknete text, tak je tam spoustu odkazů a dalších popisů, případně odkazů na vzory, takže určitě si vždycky ten text pod tím videem rozklikněte, abyste viděli nejenom ty dva řádky, které se tam automaticky zobrazují, ale i to všechno, co je tam uvedeno. Často píšete, že si nevíte rady a přitom v tom textu pod videem to je. Stačí si jenom rozkliknout, tamto dozvědět se více. Tak, těším se na vás na setkání s vámi při příštích videích. Katrin Kola vás zdraví, naschledanou.